slavíme 25 let. Magazín iReport vás zve na velkolepou oslavu svých 25. narozenin. V úterý 27. září od 20 hodin v klubu Royal. Koncertně vystoupí Light and Love, Smrtislav, DJ The Sailor, Tuzex a další. Blahopřát přijde řada vzácných hostů. Nenechte si ujít celonoční narozeninovou party iReportu. Předprodej v síti Ticket Pro. Více na iReport.cz. Mediálním partnerem je Rockzone.